Tak asi začneme. Jak jste na to? Máte spuštěný desítky, spuštěný Visual Studio a tedy a tedy? OK. Je tu někdo, kdo zná vývoj aplikací pro Windows 8.1? Dva lidi. Vy ostatní jste žádnou takovou aplikaci nedělali. OK, tak já to vemu trošku obšírněji. Máme na to půl hoďky a něco, myslím, že to bude v pohodě. Nebudeme dělat nic sofistikovaného. Spíš si zkusíme projít ty základní změny, které v desítkách budou. Nový ovládací prvek, split view, takovéhle věci. Obecně aplikace pro Windows 8.1 i aplikace pro Windows 10, ty moderní aplikace, to znamená ne klasicky desktopový, se vyvíjí pomocí Visual Studio 2015, respektive 13. Ta 15 je lepší, je teď v RCčku, takže za chvíli bude plná hotová verze. Můžete to psát buď v JavaScriptu a v HTML, to znamená, že vzhled té aplikace je v HTML, logika je v JavaScriptu, anebo můžete použít značkovací jazyk, který se jmenuje XAML, to XAML, a pod tím C-Sharp a nebo Visual Basic.net. Takže dotnetisti samozřejmě preferují tuhle cestu, ale pokud někdo třeba vyvíjí webové aplikace a je mu to bližší, tak může použít ten JavaScript. Já se v JavaScriptu a HTML teda nikdy úplně na chuť nepřišel, takže pořád preferuju ten svůj C-Sharp a budeme to používat i tady. Windows 10 nejsou nutnou podmínkou pro vývoj těch aplikací, ale pro jejich testování a vůbec, abyste to měli kde spustit, tak už ty desítky potřebujete. Takže je možný vzít Visual Studio 2015 a připojit ho na dálku na nějaký zařízení, který na sobě ty desítky má, a tam tu aplikaci nasadit. Ideální samozřejmě je mít ty desítky přímo na tom kompu, protože pak můžete zmáčknout F5 a běží vám to rovnou. Takže to je ten obecný úvod. Teď, když to Visual Studio zapneme, tak se nám objeví nějaký takovýhle vzhled. Je třeba se tam přihlásit, respektive je to lepší. A ono se to pak synchronizuje i třeba různý nastavení mezi různýma instalacemi a podobně, takže je to docela výhodný. Chodí vždycky ve dvou částech. Máte základní Visual Studio, v tom děláte ten kód, v tom děláte veškerý vývoj. A pak se vám nainstaluje, nebo můžete to i vypnout, ale většinou se vám nainstaluje i Blend. Blend je spíš nástroj pro designéry, ale jsou to designéři, kteří už kódují. Takže se v tom velice dobře nastavuje uživatelský rozhraní, připravují se v tom dobře animace, protože tam jsou takový ty timeliny, který ty animátoři a designéři znají. A tady to vypadá, že to je černý, ale samozřejmě se to dá přepnout do stejného vzhledu jako to originální Visual Studio. Takže když budete třeba definovat uživatelský rozhraní, tak si můžete přistihnout, že jste v situaci, že přepínáte mezi tím Blendem a tím normálním Visual Studiem, kde něco se v něm dělá líp a něco se dělá líp v tom druhém Visual Studiu. Takže spíš jenom, abyste věděli, že to tady je, není nutné ho používat. A my budeme pracovat v klasickém Visual Studiu. Co tady přibylo novýho oproti třeba 2.13, je možnost rovnou tady nahoře si vybrat, který bude startup project, takže pokud třeba jste pracovali s dřívějšíma verzema, tak jste vždycky museli tady kliknout pravým tlačítkem, zvolit startup project a pak ho spustit. Takže teď už máte tu možnost rovnou tady. Používá se to v případě, že máme solution, kde je víc projektů, takže můžeme tam mít aplikaci pro Windows, aplikaci pro Windows Phone, aplikaci jako webový backend, no frontend a k tomu webový backend, tak pak musíme přepínat mezi projektama, tak na to se dá velice jednoduše použít. Já tady mám pár věcí, kterých vám chtěl teď ukázat a které jsou nový ve Windows 10. Už jsem je trošku rychle projížděl na přednášce, takže teď se chci podívat na ně trošku hloubš. To první je API jsou funkce pro detekci, co daný zařízení umí. Když se dřív vyráběly aplikace pro Windows, to znamená univerzální aplikace, tak byly plný těch conditional operátorů, takže tam bylo křížek if, můžeme vlastně zkusit napsat i tady, dřív se prostě používalo if Windows app, tak něco, jinak udělej něco jiného. To už tam teď být nemůže, nebo respektive není dobrý to tam nechávat. Teď už se používá způsob, kdy se ptáme pomocí API information, jestli máme k dispozici danou funkcionalitu nebo daný typ v tomhle případě. Takže na Windows Phoneu se používají hardwareový tlačítka zpět. Na velkých Windowsech se nepoužívají, protože tam prostě neexistují.
Takže tady se zeptám, jestli to zařízení má to tlačítko a reaguju na to. Kdybych... Ano. A některý Windows Phone už mají i ty... Už nemají hardwareový, ale virtuální. To se chová stejně. To znamená, je to úplně stejný. Pořád je to hardware buttons, akorát to prostě není ten spínač. Jo. Ale pořád to patří tady do téhle kategorie. Takže vlastně ten program pak se podívá, jestli to zařízení má hardwareový tlačítko zpět a pokud jo, tak mu přidá reakci na událost, co se stane, když uživatel to tlačítko zpět zmáčkne. Kdybychom tohle napsali bez těch API information a zkusili to rovnou to tam přiřadit, tak na Windowsech to spadne. Prostě tam řekne, že tohle tu hardware buttons nezná a nebude to fungovat. Takže díky tomu, že se tady ptáme, je to adaptivní, tak se to tímhle vyřeší. Takže tohle se bude používat hodně často. To je normální ten Magic Sync, ten NS. Takhle se to jmenuje, no. Někde se znám, jako co... Je otá... Konstantina, je možný, že z toho budou udělaný konstanty. Zatím je to pořád takový, jako že se to vyvíjí. Ale dá se podívat do Object Exploreru, nebo browseru. A tady někde by měl být extensions. Windows. Teď nevím úplně, jestli to je tady, jak se to jmenuje. UI input. Čili dokumentovaný to bude. Vy se budete moct podívat, co všechno je možné nastavit tu Windows Phone. A jestli na to budou konstanty, uvidíme. Zatím se to dělá takhle. Ano. Jste říkal, když to neprojde, jak to spadne. Budou s tom se dělávat trajkeče? Tady zrovna ne. Tohle to bude fungovat univerzálně na všech platformách. Vlastně ten základní rozdíl, který se teď děje, je, že už nám nelezou dvě binárky, jedna pro Windows, jedna pro Phone, ale že nám leze jenom jedna. Takže my musíme v rámci té jedné binárky rozhodnout, co budeme kontrolovat. A tohle to stačí, tady není potřeba do toho dávat trajkeč. Protože i když nebudeme na phoneu, tak k tomu systému je to jedno, že jsme tam dali extension phone. Jinak když říkám extension phone, tak to znamená tohle. Add reference a tady jsou extensions. Takže aby to fungovalo, tak je třeba tam přidat tohle extension. Ta změna je taky v tom, že tyhle rozšíření jsou spravovaný a instalovaný zvlášť. Takže když Microsoft aktualizuje SDKčko pro phony, tak prostě aktualizuje tuhle jednu knihovnu a ten projekt bude automaticky používat tu novější verzi, pokud mu to dovolíte. Takže kdybych chtěl něco pro IoT, kdybych chtěl třeba něco pro Raspberry, tak tady zaškrtnu, že chci ještě navíc tuhle extension, ona se tam doinstaluje a můžu pak tady používat if Windows Foundation metadata API information něco. A zase na Raspberry. Že tohle ani nebudu spouštět, to je prostě věc, která se bude spíš hodit, když někdo má univerzální apku a chce ji převést na Windows 10. Pak jsem ukazoval na přednášce možnost, jak vytvořit z webu aplikaci, která se pak publikuje do storu. Takže to tady projdu jenom... A zase špatně, to je blbá myš. To projdu jenom rychle. Tady jsem dal, že chci přidat nový projekt, to znamená new project. Dole jsem si dal do JavaScriptu. A tady jsou schovaný Windows. Takže tady odsaď můžu vytvořit novou univerzální aplikaci pro Windows 10, která má jako backend JavaScript. To dělat nebudu. Pak bylo třeba vlézt do manifestu. Ten manifest standardně má svoje uživatelské rozhraní klikací, ale v desítkách, respektive pro tuhle verzi, ještě není hotový, takže se to musí editovat takhle v XML. A když se tady přidá dolů tahle část, to znamená application, content, URI, rules, a že chceme inkludovat všechno, co pochází z domény, třeba twitter.com. A pak tady nastavíme, že start page, to znamená úvodní obrazovka té aplikace, bude twitter.com, tak co to udělá? Spustí se to, načte se tam Twitter, a když kliknu na jakýkoliv odkaz v té aplikaci, který vede na twitter.com, na nějakou další poddoménu, tak se to otevře rovnou v té aplikaci. Když to povede kamkoliv jinam, tak se to otevře v prohlížeči, v tomhle případě ve Spartanu. Takže tímhle způsobem velice jednoduše můžu vytvořit... A teď se spustí zase stejná. Tady v tom buildu je ještě Spartan. Ještě Spartan.
Takže tady bych pustil ten titr. Tak. Když bude ten web responsivní, tak se dokáže pak i přizpůsobit různým velikostem a poběží úplně stejně na telefonu, jako na to. Takže to jsem chtěl ukázat, to tady dělat nebudeme. Co tady dělat budeme, je relative panel. Zkusíme si trošku pohrát s relativním zobrazením. Protože ty aplikace musí být adaptivní, musí reagovat na to, když se zmenší okno, když se zvětší okno, ať už, protože na rozdíl od Windows 8, v desítkách už uživatel bude moci tu aplikaci zobrazit ve okně. A bude moci ji přesouvat. Tím pádem nemáte jistotu, že to bude pořád na full screen. Může být, ale nemusí. Takže třeba na to reagovat. To samé na telefonu nechcete mít třeba zobrazený všechny prvky v hlavičce, ale chcete je posunout níž třeba. Tak je třeba na tohle řešit. Dřív se to dělalo tak, že se tady udělal grid, do toho se napsal nějaká row definition, do toho column definition, bylo tam milion prvků. A pak i ten systém, než to celý prošel, tak se strašně zadýchal. Trvalo to hrozně dlouho, protože pak ty stromy byly hrozně hluboký. Tak tady se prostě napíše relative panel a něco se do něj strčí. A my to teď zkusíme si s tím pohrát taky. Takže založíme nový projekt. Jejda. Aha, tady dělám middle click něco jiného, dobře. Tak, dáme file, new project. Ne. A Windows Universal. A stačí klidně blank app. Tady se to jmenuje Windows Universal. Pak může být trošku matoucí, že ještě existuje něco jako Windows 8.1 Universal. To jsou ty aplikace, které se dělaly doteďka, univerzální. O těch se vůbec nebudeme všímat. Vytvoříme Windows Universal. Není tam. Jo, SDKčko pro Windows 10. Aha. Vy ostatní to tam máte? Nikdo? Nikdo. Tak nemáme předinstalovaný SDKčko. Když se na to klepne, tak se dá proklepnout na web, bude, že se stránka a tam to jde stranou nainstalit, ale... Ale ono to trvá, no, není to hned. Už to běží, no, asi 5-10 minut. Ten link, co je vpravo, to točí. No, ale ty to bude. Já jsem jako počítil to, že to nejde jenom tady na tom počítači. No, tak to je škoda. Takže ho tam nemáte nikdo. Takže nikdo v tohle chvíli nemůže vytvořit aplikaci pro Windows 10. Tak se budete dívat, jak to děláme. Ty extenze pro 2013 to je? Je to tam možný nainstalovat, ale pak potřebujete nějaký komp, na kterým budete spouštět tu apošku. Takže po síti si připojit tady na ten, nebo na ten virtuál, v čem to tady běží. Dobře, no. Kolik máme času? Můžete to zkusit nainstalovat, spustit tu instalaci, možná to stihne doběhnout. Víte všichni, jak to tam dohnat? Ne. Když mám ty unifikované přihlášení do toho Visual Studio přes ten účet, tak bych to mohl deployovat přímo přes Visual Studio. Přes síť to jde? Právě. To je ten remote target. Pokud se ze svého počítače dostanete na ten s desítkama, tak jo. Akorát je potřeba, ještě tam jsou ke stažení speciální nástroje pro Visual Studio 2013. Tady proto, pro ten remote debug. Aha, tak to asi... Ale to už by mělo být rychlejší. Můžete to zkusit, že připojíte kabelem,
Musí to mít povolený developerský režim, to se dělá přímo v nastavení. Ale jinak... Tak, když ta aplikace vznikne, tak už je to jenom jeden projekt, přestože se to jmenuje Windows Universal, tak už je to jiný typ Universal, než to bývalo, takže už je jenom jeden projekt, z toho leze jeden balík, ten se dá pak kamkoliv. Základem je main page XAML, to znamená definice uživatelského rozhraní v XAMLu. XAML je v podstatě XML. A jsou tam nějaký předdefinovaný prvky, které se pak používají pro tvorbu toho uživatelského rozhraní. Pokud máte rádi přetahování ve stylu Windows Forms, tak tady máte možnost to dělat tímhle způsobem, takže tohle všechno je na výběr. Dobrý je, že teď už jak jsou ty platformy skonvergované, tak se opravdu používají úplně ty stejné ovládací prvky, jak pro telefon, tak pro to, pro velký Windowsy. A když tady dám, co jsem chtěl dělat, ten adaptivní layout, to znamená relative panel, a do něj zavřu třeba čtverec, který se bude jmenovat čtverec 1, bude mít šířku 200, výšku taky 200 a barvu hlavně. Jak se tomu nastavuje barva? Fill, no jasně, já jsem zase jinde. A dáme mu červený. Tak tam dáme ještě jeden, ten bude třeba modrý. Bude se jmenovat čtverec 2. Jaký je rozdíl mezi tím xname a name? U prvků, který mají name jako vlastnost, tak je to jedno. Ale to xname je tam hlavně pro ty prvky, které třeba defaultně to name nemají a chceme je pojmenovat, tak se tam dává prefix tenhle. Teď když to zapnu, tak uvidím dva čtverce. Aspoň uvidíme, co to dělá v defaultu, protože oni mají všechny tyhle ty prvky v relative panelu nějaký defaultní výchozí nastavení. Měly by být vlevo nahoře. Tak, jsou vlevo nahoře a jsou přes sebe, což je v pořádku, takhle se to má chovat. No a teď jim začnu říkat, jak chci, aby vypadaly. Takže chci třeba, aby ten modrej byl vedle červeného. Takže mu dám relative panel, protože to je property toho, vlastně toho panelu, kterou tam přidává všem svým dětem. A řeknu, že chci... aby byl vpravo, jsem říkal. Takže right off a teď tady napíšu čtverec 1. A ještě to spustím. Tak už jsou vedle sebe. A budou vedle sebe pořád. Takže ať ten červený budu hejbat po té obrazovce jakkoliv, tak ten modrý se bude držet pořád vedle něj. Není třeba řešit žádný marginy, není třeba řešit, jak je poskládat, prostě budou pořád vedle sebe. Může se stát, když ten červený posunu až úplně doprava, že ten modrý nebude vidět. Takže na to pozor, když se pak bude hrát s tím rozhraním, tak prostě takhle, no teď to má nastavený break, ale zmizel by. Těch možností tam je pak samozřejmě víc, takže když si tady vyjedeme přes IntelliSense, co všechno nám to nabízí, tak je možnost třeba ho zařadit ze spoda s nějakým prvkem, na střed, doleva a tak dále. Je možný s tím dělat spoustu věcí. Takže nejčastěji se asi bude používat tohle.
Takhle sama o sobě je to krásný, ale trošku k ničemu. Pak se to používá ve spojitosti s adaptive triggers. To znamená, to jsou triggery, které sledují, jak široký je okno třeba, a podle toho přizpůsobují rozhraní. A dělá se to tak. Já si to samozřejmě nepamatuju, takže to tady prostě skopíruju a upravím. Tak, vložíme tam Visual State Manager, což není nic novýho, to je věc, která se používala i v 8 jedničkách. A Visual State Manager mi dovoluje definovat různý stavy obrazovky, různý stavy ovládacích prvků, který jsou vidět v tom okně. Takže já tady mám nadefinovaný dva. Jeden pro případ, že je to široký, a druhý pro případ, že je to úzký. No a pak už tam začínám dávat adaptive trigger, a to je novinka. Dřív se to dělalo třeba pomocí animací, a bylo to mnohem víc kódu. Teď stačí opravdu říct, že tady dávám state trigger, že tam dávám trigger, který se jmenuje adaptive trigger, a tenhle se spustí v případě, že bude to okno širší než, nebo bude mít 600 a víc. Že my mu říkáme tím tou minimální šířkou, kolik to musí mít, anebo víc. Takže když to bude nad 600, tak se provede tenhle trigger. A tady u toho druhého je to nastavení na nulu. Takže když to bude cokoliv jiného, to znamená méně než 600, tak to provede ten druhý. No a pak se tady nastavují setry. A setr, pokud jste vyvíjeli aplikace pro dřívější verze, tak setr se používá třeba ve stylech. Ty mají taky. Akorát, že tam se nastavovala property a její hodnota. Tady už se to změnilo, tady nastavujeme celý target. To znamená, že říkáme ten cílový prvek, který se bude měnit, a jakoukoliv jeho vlastnost. Takže já bych tady mohl dát čtverec 1 a že mu chci dát fill zelený, když to bude široký. A pak dám čtverec yellow, ať je to trošku, tady dám radši takhle, ať to vidíme. No a teď, když to zapnu, tak teď je to široký. A jak byla se to... A? Jsem přepsal, tam je... Máte tam čet... Ne, ono mi to totiž nejde snížit níž. Tam je to zafixovaný. Mám to někde špatně? Čteverec, no jo. Tady bohužel IntelliSense tak chytrý není ještě. Kdybych to změnil u těch dalších, tak se taky změní. No a tím, že si můžu šáhnout na cokoliv, to znamená nejenom na barvy, ale tady těch setrů může být víc, tak já můžu klidně říct, že se bude měnit i to below a above. Takže můžeme tam pak přeskládat, jak chci. Můžou být ve dvou řadách vedle sebe, anebo můžou být pod sebou. To jsem vlastně ukazoval na té přednášce taky. A můžu jim pak říkat i třeba měnit tím šířku. Takže můžu říct, že na telefonu chci, aby jeden z těch obdélníků byl široký před celou obrazovku a pod ním byly naskládaný ve dvou sloupcích ty další. A na počítači chci, aby třeba ten nejširší byl úplně dole, protože ukazuje něco, co zrovna na počítači není relevantní. A posunuli se ty ostatní nad něj. Takže to všechno se dělá tady přes ty adaptivní triggery. Tak, pak jsem ukazoval možnost vytvořit si speciální views pro speciální typ zařízení. To není třeba si vytvářet znovu. Funguje to
úplně jednoduše kliknu, že chci vytvořit novou složku. Bude se jmenovat třeba device, family, desktop. A do ní bych potom přidal novou položku. A tady přibyla nový typ, který se jmenuje XAML view. To znamená, je to jenom view, který pod sebou nemá žádný code behind. Nemá pod sebou žádný C-sharp, jako standardně to ty XAMLy mají. A mohlo by se to jmenovat zase main page. A tady bych navrhnul zase úplně jiný uživatelský rozhraní, pokud by to tak bylo žádoucí. Tohle to je takový poslední způsob, kterým se uchýlit, když opravdu potřebujete třeba pro tu velkou obrazovku mít úplně jiný uživatelský rozhraní. Jinak by se měly používat ty adaptivní triggery, měly by se používat ty věci, které to dělají sami dynamicky. Ale kdyby nebylo zbytí, je možné to nastavit i takhle. Tohle je zatím nějaká konvence, že se prostě to bude jmenovat takhle a typ. Předpokládám, že v budoucnu bude možnost, bude to i nějak dokumentovaný, bude tam přesně napsaný, co znamená. Zatím to úplně zpracovaný není. Takže to je jenom v rychlosti. A pak split view, jasně. Já můžu, tohle si můžu zatím schovat. A přibyl tam nový ovládací prvek, nový typ kontejneru, který se jmenuje split view. A split view má dvě části. Jedna se jmenuje panel, druhá se jmenuje content. Takže split view.panel, pane, pardon. Bude něco obsahovat. Může tady napsat splitview.content, anebo to může, ono to dokáže si odvodit samo, že content je default. Ale to pro názornost teda napíšu. A teď tyhle dvě části musím nějak naplnit. Jednak mu řeknu, že chci, aby byl otevřený. A druhá mu řeknu, aby byl inline. Takže ten split view mi teď vytvoří dva kontejnery v tom okně. Ten vlevo se jmenuje pane, ten vpravo bude zbytek toho contentu. A bude to fungovat tak, že když je pane, to znamená ta levá část, otevřená, tak ubírá místo všemu, co je vpravo. Jakmile bude zavřená, tak to, co je vpravo, se smí rozšířit zase zpátky doleva. Kdybych to nastavil na overlay, tak se mi to zobrazí přes ten obsah, který tam mám. A uživatel potom bude moct kliknout kamkoliv jinam a tím to dismissne, dá to pryč. Takže tam je ten light click, nebo jak tomu říkají. A to nechám jako inline. No a teď do každé z těch částí můžu dát cokoliv. Můžu tam dát zase nějaký kontejner, takže třeba stack panel. Je velice oblíbený na Windows a do něj třeba tlačítko. No a do toho kontentu skopíruju třeba ty svoje panely. Ty svoje čtverce. Když to spustím, tak bych měl vidět vlevo panel s tlačítkem a vedle něj panel s těma čtvercema. To tady tlačítko je schované za tyhle informace, ale tohle je vlastně split view. No a pak s ním můžu pracovat, když ho pojmenuju. A tady tlačítku řeknu, že ho bude schovávat. To je úplně hloupý příklad, který to udělá jenom jednou. Nebude to ani obnovovat zpátky. My jsme viděli, co to dělá.
všechno se to posunulo na kraj. Pak v tom reálném návrhu se právě na zobrazování a skrývání toho panelu používá ten hamburger. Že se tam prostě strčí znak, který je definovaný v nový znakový sadě, která vznikla pro Windows 10. Je tam právě jako na těch tří čárek pod sebou. A vy vytvoříte úplně vlevo, nebo úplně vpravo, v podstatě kde chcete, ale typicky úplně vlevo, stálej pruh, který tam bude vždycky a bude mimo ten split view. To může být třeba grid, ten má na sobě to tlačítko. A vedle něj pak začne split view, který bude vyjíždět nebo zajíždět, podle toho, jestli se na to tlačítko klikne a jestli je sepnutý nebo rozepnutý. Takovýhle design je vidět třeba v jednom z těch samplů, které jsou v součástí, které jsou ke stažení. Tak než se to načte, tak kdybyste si chtěli pak, až se vám to nainstaluje, chtěli si zkusit taky něco podobného, takhle jednoduchého, a nechtěli byste hledat ty zdrojáky a všechny tyhle ty věci, které jsem tam i já kopíroval, protože si je prostě nepamatuju. Tak na GitHubu mám pár repozitářů, kam jsem strčil jednak demo, který jsem tady chtěl dělat s vámi, kdyby se nám to podařilo, a druhak demo na Azure, který budu dělat na tom dalším workshopu. Takže když dáte github.com/msimecek, tak se tam k tomu proklikáte. Jsou tady Windows Demos. A tady úplně jednoduše, geolocation demo, úplně jednoduše jsem tady sepsal postup, jak si zprovoznit jednoduchou Windows 10 aplikaci, která má vlastně tlačítko, který jenom trackuje vaši polohu přes GPSku. A pak používá tyhle ty split view, používá ty adaptive triggery a mění se podle toho, co to dělá. Že to si případně můžete projít potom. Tady se to konečně načetlo. Tak tady je vidět, jak jsem říkal, úplně vlevo je grid, v kterým je napevno to tlačítko. Pak tam vyjel ten pane, ten je v tuhle chvíli otevřený a jsou v něm položky menu. A vpravo už je pak samotná stránka, kdy se něco děje. Takže v tomhle případě je to frame. Ideálně by se tam do toho měl dávat právě frame. A když tady něco změním, tak se mi změní i ten frame, který je vpravo. Když kliknu na to tlačítko, tak zmizí to menu. Teď je to inline. Kdybych to chtěl udělat, aby to mizelo samo, když uživatel klikne někam pryč, tak nastaví ten split view jako overlay. Tenhle počítač není úplně nejrychlejší. Jo, protože tam mám trigger, tak ono se to nastavuje samo. Takže to byla úplně zbytečná změna. A tady to bude vidět. Nebude? Tak teď. Takže tenhle sample je nastavený tak, že když to okno bude širší, to je přesně to, co jsem ukazoval, že bude širší než určitá hodnota, tak to bude inline, takže se to bude takhle ubírat to místo. A jakmile se zmenší, tak se to přepne do toho režimu overlay, takže to překrývá a když na to kliknu, tak mi to hodí, tak se to zavře.
No. Je to tak? Ale je možný si tam tu animaci doplnit. Takže to je split view. Tohle jsem ukazoval, No video. Tím jsem se asi vyčerpal. Já jsem spolíhal, že si budeme spolu proklikávat ten krok za krokem, ten příklad, který jsem připravil, ale tím, že z toho nedokážeme, tak už asi nemám, co bych vám zatím dal ukázat. Jako třeba, já myslím, že to je už spoustu lidí, to má si ten stát. Je ještě otázka, zkoušel jsem si přeložit část toho kodu, co jsem stihnul napsat. A Visual Studio po mně chce něco jako s aktivování. Že je třeba aktivovat developer. No. Tak mě na 8.1 a pak jsem zjistil, že mám nějakou špatnou verzi. Jsem tam měl tu starou pro 8.1. To taky, ale důležité je, aby tyhle aplikace šly nasadit lokálně, je třeba aktivovat si developer režim. A ono totiž, jasně no, tady je totiž nastavení. Mě to povolovalo v registre a to šlo. Ano. Proč to není teďka zase povolený? Já si přesně nepamatuju, kde to je, protože to nefunguje. Tam to bylo distribuce, tam právě bylo stability. Jo, for developers. A teď to spadne. Takhle se to bude dělat v dalších buildech. Zatím je to spíš jenom takový jako fake tlačítko. Je třeba buď to udělat přes registry, nebo já mám radši jistotu, takže když dám gpedit msc, znamená konzoli pro editaci group policy, tak tady to háže nějaký chyby, toho si nebudu všímat, protože je to preview build. Administrative templates v Windows Components je App Package Deployment. A tady je potřeba povolit tyhle dvě hodnoty. Daj si Start R a napiš to jako Start R, kde dáš, tak se ti otvorí spustit a tam to napiš. Jo. Na emulátoru v telefonu. Tam je, to je zvláštní, to by nemělo. Na emulátoru by to mělo jít nesadit už. A spustit to opravdu na tom emulátoru. Šablony pro zprávu. Součástí systému Windows a potom. Tam už se to liší. Tak jsem se ztratil už. No. No. Není tady search někde? Není tady search, to je škoda. Jsem si to rozbil. Potom teda buď občas se mi podařilo, že to stačilo se jenom znovu přihlásit, ale restart je jistota. No, teď mi to úplně vytuhlo. Nasazení balíčku aplikace? Jo, to by mohlo být ono. Povolit operaci nasazení ve speciálních profilech? Mělo by tam být povolit a Windows Store něco. Windows Store development of Windows Store. Je to anglicky. Ale tohle je to na česky. Ne? Co? Já to je zakazané.
master jsem dostal. Takže LO deployment Windows Store apps. Možná. Jo. Nicméně to funguje. Takže prohlašuji tímto workshop za ukončený a neúspěšný. No, už jenom 4. V 10. No, jsou 4 minuty. Ale takhle ještě v té prezentaci jste měl podle mě nějakou adresu na nějaký demo nebo sample. A to teda se kde dá splašit, když si to nepamatuju, to byla mega dlouhá adresa. Jo, já myslím, že oni to mají hostovaný na GitHubu. Já vám to ukážu, ne? Až se to zapne. Tady. Microsoft Team GitHubu. A tohle teda vede na to, když jste ukazoval ten GitHub a to, ten váš, nebo ne. To není ten můj, tohle, teď to zmizlo. To je oficiální Microsoftí. A tam jsou všechny samply k Windows 10. Tak se stáhnete kozit, takže to můžete mít, nemusíte ani kvůli tomu mít git a dělat si klon, ale můžete se stáhnout jako balíč. Já tam chtěl hodit na tu Facebookovou vzdálost, oba dva ty odkazy. To není nemohat. Tak jo, díky, že jste přišli, že jste to přetrpěli. Azure bude lepší, slibuju. Já se můžu zeptat ještě na nějaké otázky, když tak. No. Ohledně těch provázaných profilů s tím Microsoftem, plánuje se něco, jako že by se dalo přihlašovat z jakéhokoliv počítače, na jakýkoliv účet vlastně, tenhle ten Microsoftní. Že bych si prostě byl třeba tady v České republice, odjel bych si někam na dovolenou, abych se přihlásil pomocí tohoto profilu, ono by mi to načetlo komplet jako nastavení toho Windows. No, tak už to funguje dneska. Jo. Já jsem totiž objevil nedávno, akorát v 8.1 a zatím jsem to nikdy nepoužil právě. Musíte mít práva tam toho uživatele vytvořit, no. Není to takový, tak, že by se vám jenom dočasně přenesly ty vaše nastavení a pak třeba zase zmizely. Takže to tam trvale zůstane. Trvale to tam zůstane, no. Zrovna na téhle scénář to není úplně dobrý. No, tak to se mi nelíbí z hlediska bezpečnosti. No, s tím souhlasím. A vy jste říkal, že ten Hamburg by tam jako přidával se jako do kodování, tak nevím, není tam jako nějaký problém s tím, že se změní jako kodovací sada při vývoji. To je součást fontu. Jenom fonty. Je na to speciální font, který bude na všech desítkách. Jo, takže se to vlastně ničeho netýká. Takže se to ničeho netýká a i kdyby, tak můžete si to tam přidat jako bitmapu. Protože ten hamburger je sice univerzální ikona pro menu, ale můžete použít jakoukoliv jinou svojí. Ale ten font má výhodu v tom, že dobře škáluje. Že když má uživatel 150% font, tak se mu zobrazí správně. Tím jsem asi všechno vyčerpal. Tak jo. Máte VPFkou aplikaci, potřebujete dělat pro desítky. To zatím nejde.
ale půjde to. A bude třeba opravdu jenom z toho vytvořit ten balíček, to ApoPixel. A doplnit tam ty metadata a další věci. Takže momentálně ty velkorkové aplikace jsou spustě tam nějaké věcítka? Jsou, ale jako exáč. Normálně na desktopu. Jo. Což teda pak budou taky, ale teď ještě nejdou umístit do storu. Že ona se s tím pak pojí i ta podpůrná infrastruktura, updaty, listing vůbec a tak. Zatím jako na to nejsou nástroje. Aplikaci na ten Windows Store, aby si mohl někdo inštalovat na té sedmičkách. Že bys neinstaloval nějaký... To jde. No, sedmičky nebudou mít Store vůbec. Nebudou. Ne. Takže tím pádem tenhle scénář vlastně je úplně pryč. Tak jako ani o něm jsem čekal. Prostě o desítek. Jo, jo. A dneska se dají do Store dát desktopové aplikace, ale jenom jako listing. Opravdu jenom, že tam je tohle apka, tady jsou screenshoty a tady je odkaz, odkud se dá stáhnout. A tohle zmizí, to už tam nebude. A měly by fungovat nějaký ty automatický update, ne? Jo, přesně tak. Jakmile vy updateujete ten balíček, tak uživatelů se taky updateuje. A nevíte, jestli tam bude nějaký schvalovací proces? Bude tam taky certifikace, si představuju, ale jak přesně to bude probíhat, to ještě se neví. Třeba pravidla a tak,